spíš, jo. A děj se děj. Co tady? Jedou ještě jedno první místo. Nejmá. Jo. A kdy? Teď. Pak mají 2 čtvrtě. Ty pojedeš A to se to. Je třetí, no. A ty třetí. Já bych taky dal tady. Ty pojedeš s polpožicím, budeš si hotlapit. No. Koho mám? Já mám pojedu Vidím, vole, jak trefím ten... Já mě teda nedám. To měl na police. Pustíme na ně. Pustíme na ně. Ale Pavle, prosím tě, řekni ještě jednou. Ať si zapamatuju, vole, z jakého místa startuju, protože... to je, no, ale tak jako... to teďka docela šlo, ne? Ne, vzadu vůbec nevěděli. tápali, že jo? Ale kdo tápe, tak bude to za... Ty hotlapy z toho. Říká na mě to. No tak já na to nemůžu. Ty vole, tam nechal, celá vole. Ergu! Co je? No kde je? Tady je trojka. Máš jít v trojce? To si nevybíráš, to je přidělení. Trojka je naše. Se jdeš podívat. Máš tam tabulku. Tam je rozpis, tam, jak máš rozpis s těma číslama, jsou čísla kár. Nekouká do který teď? To máš jí závažný. Postav. Kolika ty startuješ? 10. Tady, no. Tady chce zatáčet. No, taky počkej tam. Ty víš, kde máš čekat. Nevím. Tak než vysvětlit teda, jo? Ano. Tak nastav. Na co jsou ty pedály? Je to blízko?
Kde jsi mě tak stahoval, ty vole? Co? Kde jsi mě tak stahoval? On jel jak s raketou v prdeli, vole. Já jsem na motor vůbec nestříhal, ty vole. Když já se tě, jakože tě teda Ale na pustím. rovínkách mě ujížděli. Jo? Kdo si kdo přede mnou, já jsem se přes něj nemohl dostat na rovince a i ty měl lepší vidět tady sídla. No to jo, ale jako Brzdy, hele brzdy jsem tě stavoval v té vracičce. to mi bylo jasný, no. Mně se strašně kousali totiž. A pěkný. Ale si říkám, to je náskok jak svině, vole, to nemělo to Já jsem tam měl hnedka v tom druhém kole, ale jak si to předjel, tak jsem měl do boxu a on měl i ten přede mnou, ale já už jsem to nestihl. Hezky. To měl smysl tě držet. Neměl smysl. Já jsem to začal dělat chyby, já jsem jednou jel ten kolo a opakovaček. Já jsem koukal, že jsem se na chvíli trhnul, tak na půl sekundy, že to dobrý, vole. Pak to bylo se vajdu. Já myslím, že to fakt bylo hlavně károu, jako moje třeba raketa. Ty jsi mě předjel a na výjezdu zatáčí dělal prrrr. A A ty to špatně to technicky, jezdil špatně, nebo ne špatně, možná ty to kára nedovolila, takže jel jsem brzo. Jo, a stával jsem tam docela dost. Ty vracáky. Tady je po vracácích. Já jsem to tam dokázal odbrzdit správně. Jo. To prostě... Ale dobrý rejso. Jsem si to závodil. Co? Ty jsi měl startu a já že tam blok. Ty jsi myslel, že tě pustím, vole? Tak ale jsem tam nebyl tom brzom. Sorry, vole. Já jsem někdy otočil. Ty jsi musel počítat. Já jsem připravený konto, já jsem si říkal, ty podržíš nebo ne. Všichni ho nesunám dům. Good luck. Měl s kamerou? Jo, všechno tak značně vypadá. Košenka. Jsou někde časy z tohohle? Mě se to zajímalo, kolik jsme jezdili. A počkej, tady jsou to vůbec. Zajímavá věc. Dvojku. To první, že jo? Já mám trojku. Mě to nepočítalo. No, 43. Já jsem to nepoznal vůbec. A jak mám furt normálně vlastně se to ještě. To je rozno. To je takovou to fakt vypadá. Stál, jo, nádherně byl dvojka. Jako, On měl předtím kdo Ranger, jo? ona to má dobře zatáčka, kde se nemuselo brzdit. Tam mělo to do mosticí. Ten první sektor s ním byla lambáda. To je pravda, že ty otáčky z tohle nebyly úplně nejlepší, ty prostě byly bombový. A pak jak jsem potřeboval zabrzdit do vracáku, tak jsem měl, že je zlaky. Tam i s plynem, co furt se Měl s parádní výjezd tady z této praví do toho kopce. Tam tady právě krásný. Tam jako i když jsem měl třeba průjezd lepší, tak na výjezdu se mi zdalo. Tam byla super, měl super seděla na zemi tady. Já jsem to dělal, Kolik máte do typu? Jsi někde propal? Bílém Co se týče? A někdo se zadal asi 3 rány, nebo 4 hodiny, nebo tak pomalu, ale že bílý tričko modrou hlavu. Měl černý na žebru. nevím, možná jsem přidal tam pod... Kdo byl to okolo, ten poslední na vlastně, ale zalazili. Viděl jsi to, ne? ráno. No, jasně. On ještě na mě kouká, ne? Co? Na mě kouká, říkám, ty vole, já jsem okolo, vole. Jako, nevím, mě ze začátku si pak jenom zkoušel dát do toho dalšího. Jo, tak ji počkej tam. Ty víš, kde máš někam. Nevím. Tak než vysvětlit teda, jo? Ano. Tak nastav. Na co jsou ty pedály? Yes.
na mě to. No tak já to nemůžu. Ty vole, tam je ta celá vole. Jedu. Co je? No kde je? Tady je trojka. Máš jít v trojce? To si vyberáš, to je jedno. To si nevybíráš, to je přidělený. Trojka je naše. Se jdeš podívat. Máš tam tabulku. Tam je rozpis, tam, jak máš rozpis s těma číslama, jsou čísla kár. Kouká do který teď. Tomáši, dáváš. Počkat. Kolika ty startuješ? 10. Tady, no. Tady chce zatáčet. Je to jak blízko? A děj se děj. Jedou ještě jedno první místo. Nejme. Jo. A vy? Teď. Pak mají 2 čtvrtě. Ty pojedeš A ty sej to. Je třetí, no. A vy třetí. Já bych taky dal tady. Ty pojedeš s polpožicím, budeš si hotlapit. No. Koho mám? Já mám pojedu Vidím, vole, jak trefím ten... Já mě teda nedám. To mělo na police. Pustíme na ně. Pustíme na ně. Ale Pavle, prosím tě, řekni ještě jednou. Ať si zapamatuju, vole, z jakého místa startuju, protože... To je, no, ale tak jako... to teďka docela šlo, ne? Ne, vzadu vůbec nevěděli. tápali, že jo? Ale kdo tápe, tak bude to za... Ty hotlapy z toho. Ale